Dámy a pánové, napište mi do komentářů, co máte na škole nejraději. Já popravdě nic rád neměl. A dejte like, jestli se netěšíte do školy. Viď, Maxi. Dámy a pánové, je na čase jít do školy s Maxem, teda doufám, že jim tam nebude vadit pes, který kope do předních sedaček. Co tady dělá kapina? To vypadalo, kdyby tady srala, ale sakra. Dámy a pánové, vy jste ji pojmenovali Kapi. Kapi, budeme jí říkat prostě Kapi. Hej, kapibaro, čau, co tady dělá? Ty vole, ta držka velká. Když se jdu do školy, jdeme do školy, dámy a pánové. A kapina jde, doufám, sna... Já mám takový pocit, že neposlouchá, proto ji budu muset chytit za ouška a jdeme do školy. Dámy a pánové, napište mi do komentářů, co máte na škole nejraději. Já popravdě nic rád neměl. A dejte like, jestli se netěšíte do školy. Viď, Maxi. Ježišmarja, to vypadá, jak kdybych ji ukradl někomu. Hop. To je jako normální takhle chcát před vchodem do školy. To byla ty kapino. Přeskoč toho, chudělej, hop. Já tu kapinu nechám asi tady, protože podle mě do školy by ani nepustili. Ty vole, Maxi, ty jsi moje degešák prostě, pojď. No a jdeme do školy, doufám, že jim tam nebudou vadit psy. Oni tady mají šerifa, který tady hlídá provoz v té škole. Maxi, zůstaň asi sedět možná, nebo víš co, pojď za mnou, hochu. Ty vole, já nevím, jestli mám ještě nej... Fuha, týpek šel dělat jogu. Nebo se podle mě poklonil Maxovi. Podle mě si myslí, že je to asi posvátný pes a tak mu vzdal hold. Já bych si normálně převlekl věci, ale já jsem prostě typický seeker. Proč tady všichni zakra? Dělají jogu, ty vole, i on tady dělá jogu. To je asi normálně škola jogistů. Do toho je tady ještě bezdomovec, paráda, který fakt otrhaný bezdomovec, který tady v trenkách s pupkem od piva. Já jdu asi na svoji hodinu do třídy. Maxi, pojď, jestli nás vyhodí pan učitel, tak to bude v prdeli. Ježiši Maria. Kde mám vlastně třídu? Myslím, že ji mám úplně že nahoře, ale oh my god, to vypadá jak z Havaje normálně. Myslím, že bych měl mít třídu až úplně. Ještě teď se asi neprotlačím. Čau, kočko, pak bych tady mohl nabalit nějakou holku, ale mám takový pocit, že tady bych tu třídu měla mít. Maxi, pojď. Tak, tady máš otevřeno a jdeme na hodinu matematiky. Je to tady? Ne. Už tady možná tak rozsvítit světla. Wow, to je docela velká učebna, ale to není moje učebna. Tady ještě pan učitel není. Já tady vůbec nic nevidím. Myslím, že by to. Počkej, rozsvítím. Jo, tady je pan učitel. Maxi, hele, raději zůstaň tady. Dobrý den, pane učiteli. Jsem tady. Tak. Třída ještě prázdná, ty vole, jenom je tady maximálně Miloslav a Vlastimil. Čau, Mildo, proč jsi ve svý lavici, ty vole, a o čem se budeme dneska učit, pane učiteli? Já si musím sednout, já nemám nikdo lavici, ty vole, já si prostě sednu mé na vandala tady dozadu, dám si nohy na stůl a budu tady prostě chillit. Vlastimile, pane učiteli, Vlastimil se hlásí, pane učiteli. Co chceš, vole? Nic to byl, on vole. Co kecá, já to sakra nebyl, však já tady sedím jenom a dávám pozor. No, pane učiteli, nechcete nám zapnout televizi? What the fuck? Proč na ní spadla skříň Vlastimila a Miloslava? Zdá se mi, že bylo to sakra zemětřesení. Do prdele, Maxi! Počkej, už to přestalo. Ty vole, chudák Milda a Vlasta, ty vole, na ně spadla skříň 10metrová, pan učitel je v pohodě, ty vole. Sakra, co jste způsobil, pane učiteli? Ty vole, tady zemětřesení jak blázen a vy chcete co? Jo, vy chcete, aby lidi dali like. Dobře, takže dejte like, jestli nechcete další zemětřesení, ale já aspoň zachráním televizi. Jo, no. Ne, připevně nějaké zdi. Já tu televizi potřebuji zachránit, protože potřebuji novou televizi domů. Tak. Ježiš, já ji rozbil. Já jdu pryč, protože sakra se mi 30 dní zničilo. No dobrý, nechte si tu televizi. Maxi, žiješ? Jak to tady vypadá? Ty králo, všude to tady jak po zemětřesení, který vlastně bylo. Já se musím dostat dolů. Maxi, zvedej se. A jdeme pryč. Tak, teď se měli všichni začít evakuovat. Sakra, to je ruský hlas, ty vole, já nevím ruský, ale Maxi, zdráme. Ono zase to zemětřesení, ty vole, začalo ty vole zemětřesovat. Do pytle, jo, tak tady je dobrá díra, jak to mám sakra přeskočit. Hoši, já nevím takhle dobře, ještě to nemůžu jít. Ty vole, dobrý. Já bych si měl možná najít, Maxi, co tam děláš? Já bych si měl možná najít požární schodiště, protože ty vole, však tady je to úplně rozbombený a já nechci spadnout dolů. Maxi, zůstaň tam, uni. Ty vole, oh shit, to jsou záchodky. Já nevím, jestli tohle správně, možná, jo, to je požární schodiště. Já jdu do sklepa, podle mě tam má nějaký bunkr. Do pytle, já myslím, že tady bude bunkr a ne, že to tady začne taky takhle ničit zdi. Co třeba tady? Ty vole, nikde tady není žádný bunkr. Do... Jdu zpátky nahoru a jdu utéct. Dobrý? Shit, co mám teďka tady s tímhle dělat, s tímhle trámem? Ty vole, tady to vypadá normálně jak po spoušti.
Yes, konečně jsem venku. Já tam ale nechal Maxe, sakra. No tak to je špatný, já musím jít zachránit ještě Maxe, ale naštěstí jsem nechal kapibaru venku. Tady je moje tělocvična. Wow, ta taky dopadla, ty vole. Ty vole, kapino, ještě, že jsem kapi nebyla, protože čum na to, jak ta škola vypadá, ty vole. Já bych měl odsud zdrhnout pryč, ale potřebuji zachránit ještě Maxe. Ty vole. Maxi! Jak se tam dostanu nahoru? Tak, já jsem tady. Ještě nahoře, myslím, že byl nahoře Max. Maxi! Jo, nevidím ani, ty vole, doufám, že nechcípl Max. Ježíš, týpek tam dělá jogu, jak se mám dostat nahoru? Plank, počkej, tak, op. Ne, ono to padá, počkej, takhle. Oh my god, op. Tak, jsem tady a Maxi, ty seš... Počkej, je tady někde ten Max nebo není? On tady fakt nikde nemá, není, ten týpek leží už asi v komatu. Do pytle, já nevím, kde je Max. Maxi! Ty vole, ta třída dopadla. Já nevím, já si budu muset asi možná pořídit novýho Maxe, protože tady není žádný, nikde můj starý Max, ty vole, škola je jenom celá zničená a Max je nevím kde. No tak to je v pytli, tak to já jdu asi pryč. Maxi, kde je Max, ten není, tak já na to každou. Kapino, zdráme pryč. Kapi, jdeme si radši hledat práci, protože tady tohle bylo fakt hrozně špatný zážitek. Kapi, jdeme do autobusu a jdeme si hledat práci a zmizíme odsud pryč z téhle školy. Sice Max nevím, kde skončil, ale je to v pytli. Dámy a pánové, jestli chcete, abych Maxe nějak zachránil, ještě dejte like na tohle video, protože kapino, zůstaň tady a já jedu. Do pytle, ne! Nejsem sice pod vodou, ale mám tady rybu Nema, kterýho jsem odřídil, ty vole, a vypouštěj ještě bublinky, ale já jedu do mojí nový práce, do kanceláře. Nevím, kdo tady zase nachcel sakra před tou budovou, ty vole. Maxi, že ty jsi už tady byl? Já si jdu zaparkovat tady do podvodního, teda podzemního parkoviště. Maxi, ježiši, nebolí ti doufám hlava, parknu to třeba tady. Jo, no, trošku se to parkl na vandala, ale snad mi to auto nikdo neukrade. Maxi, jdeme do naší nové práce a proto potřebuju, aby si šel se mnou, ale nevím, jestli tam psi můžou. Zdravíčko, jsem tady, já nevím, jestli se mám jako hlásit, já tady pustím aspoň rádio. Ježiši, to hrajou hovna. Maxi, jo, no, tak ty asi zůstaň venku. Hej, šéfe, dej mi pozor na mýho psa. Já teď ale nevím, v kterým patře, sakra, mám svoje pracovní místo, nemůžu si... Jo, vy tady máte rozbitý automat. Ježiši, co jsi dělala s tím automatem, ty vole, a proč máš... jakým possible? No, já si zavolám výtah a jedu nahoru. Whoop. Mám pocit, že by to mělo být v druhém patře. Doufám, neboj, Maxi, já se pro tebe vrátím. Nečekal bych, že tady budu mít tak hezký kolegyně. No a teďka potřebuji najít ještě svoje pracovní místo. Zdravíčko, slečno. Ty vole, ty máš dneska docela dobrý účes, šéfe, nevím ještě, jak se jmenuješ, ale nebudu vás rušit, jdu na svoje pracovní místo, protože jsem manažer tohodle podniku. Tady docela narváno, ty vole, no, i když jak se to vezme. Eli plus CEO architektural, no. Pak si tady můžu možná tak v kuchyni něco uvařit. Ty zrovna nic neděláš, ale máš plánu asi dělat oběd. Jdu si stoupnout na svoji pracovní pozici. Ježiši, sorry, sakra, dávej pozor, kam koukáš. Eli ceny managing partner, to je moje místo. Tak, whop. To byl krásný výhled na moře. Nádhera, tam vzadu je nějaká stará chajda. No a já jdu pracovat. A možná bych si mohl zabrat počítač, ale... To je iMac nebo ne? Sakra, kdo používá tady tyhle starý krámy, ty vole. Nepotřebuju... Mně bude stačit Apple Vision na hlavě. No a já jdu pracovat, Max čeká dole. Počkám si, až přijde sekretářka a řeknu jí asi, aby mi přinesla kávu. Tak, my jsme vlastně chtěli udělat tohle. Tak. What the fuck? Ne, zase další zemětřesení. Ty vole, sakra. Dobrý, tak abych měl si možná vozu rychle zmizet a se odsud neprotáhnu. Otevřete ty dveře, ježiši. Už to přestalo. Ty krávo, sorry, ale jako menší zemětřesení a normálně celá budova je skoro v prdeli. Já se tady prodřu těmi troskami, žije vůbec Karolína, ty vole, která teďka byla v té kuchyni. No hlavně, že ty stojíš furt na svém místě a děláš, jako by se nic nestalo. Tak, teď ti to sluší a vypadáš jako Simpson. No, tak by to mělo být. Já jdu radši za Maxem pryč, nebudu tam radši skákat. Co naše kuchyň, stůl se tady převrhnul, ty vole. Chytej. To je maskovací stůl, aby ses jakoby
nemusela bát, že se ti to stane, ale já jdu pryč, odsuď. Doufám, že bude fungovat ještě výtah. Doufám, že teda ten výtah se nerozbil. Ne, další zemětřesení, do pytle. Bude fungovat furt ten výtah, nebo ne? No way, sakra, možná jo, ne. Už, já mám jako dolů skočit, ty vole, a ženská tady prokopla podlahu. Je tady někde, tady je exit. Tak já jdu tím, hele, no tak to asi neprojdu, ty vole, když je to tady celý rozpadlý a spadla tady stěna. No problém, já si udělám vlastní východ. Kudy se dostanu dolů, možná tudy? No přijde mi, že chodím jako v bludišti, ale... Jo, tady je požární schodiště, let's go. Moxy, běžím za tebou. To je sakra, další zemětřesení. Jež budu na fuku dole, já potřebuju ke svý rybě, ty vole, já doufám, že ta ryba... Že se ty rybě nic nestalo. Já se nemůžu mé dostat, já se nemůžu ani dostat. Tak, kde mám rybu? Tady byla někde moje ryba zaparkovaná. Kamu na ta ryba, je tady ta ryba, ty kráso. No tak, to se asi přesto nedostanu, ještě když ta ryba žije, ale... No nic, já jedu. Jo, my jsme zašprasli kola. No dobrý, tak já jedu asi do vody, možná tady umí plavat jako loď. Bude to zemětřesení, je docela v prdeli. Jeď.